Dobrý den, vážení diváci a fotbaloví nadšenci obzvláště. Zdravím vás z televizního studia Masarykovy univerzity. Jmenuji se Pavel Golasovský a budu vás provázet letošním ročníkem Starobrno univerzitní ligy v Malé Kopané. Z kraje našeho nového magazínu vám přiblížíme, jakým způsobem liga funguje. Hraje se 2x25 minut v pondělky až středy od 19 do 22 večer stylem 5+1. Liga je rozdělena do 3 skupin A, B a C s celkovou účastí 31 týmů. A teď už přejdeme k jednotlivým utkáním. Ve třetím kole na sebe narazili týmy Ad Hoc a Bagatinho. Ad Hoc doposud nenašli recept na to, jak obrat soupeře o 3 body, a tak se pokusili o první loupež. Tým Ad Hoc vstúpil do zápasu o niečo lepšie. Už v 4. minúte sa podarilo v prečíslení streliť gól Martinovi Ptáčníkovi. O ďalšie 4 minúty neskôr však z priamého kopu vyrovnal kapitán Patrik Mašlej, ktorý poslal loptu k pravej tyči. V druhom polčase opäť viedli chlapci z domáceho týmu Ad Hoc po góle Muroňa. Od tohto momentu začalo Bagatino na súpera tlačiť a vyplatilo sa im to. Na 2-2 vyrovnal David Ryšavý a víťazný gól dal nakoniec hlavičkou Jakub Bizoň, ktorý ju okomentoval takto. Normálka, to sa stáva každý týden. Najvyšší hráč dáva góla vždycky. Tak hlavne sme prohrávali od začiatku utkání a proti slabšiemu soupeři, ktorému sme moc nedovolili, a ze vlastných chyb sme dostali dva blbé góly a nakoniec sme to otočili. No. Pre Muni TV Laura Kováčová a Michal Kuper. Z dalšího zápasu vám přinášíme sestřih ze 4. kola, kdy na sebe narazili týmy Imperium a Sebranka. Jako loňský vicemistr chce Imperium v probíhající sezóně ukázat, že minimálně do finále opět dokráčí. V chladnom počasí vyzvalo Imperium ako vicemajster z minulého ročníka hostujúci tým Sebranky. V prvom polčase, ktorý skončil 2-0, sa ešte len zahrievali, v tom druhom už spustil domáci tým Kanonádu. Góly strieľali Mazur, Maslonka, dvakrát Lorinc a hetrikom sa blísol Peter Urdzík. No, tak myslím, že sme nedostali najťažšieho supera zo skupiny, ale myslím, že aj to nám ide. Dali sme si pred sezónou zo pár tréningov, že sme vylepšili troška kombinačnú hru a celkovo, neviem, vyšlo nám to, myslím si. Bereme to ako zábavu, väčšina z nás je študentov. Ale no, vyšlo to tam, chalani mi to prihrali pred bránu, takže som spokojný. O čestný gól hostí sa postaral kapitán Sebranky Martin Stančík, ktorý v poslednej minúte uzavrel skóre na 7-1. Čím to, že takový výsledek? Nehrali sme dobre. Proste sme na to nebali, sa ešte len zbierame. A keď dáme do toho trochu srdiečka, tak to bude lepšie. Pre Muni TV Pavel Golasovský a Michal Kuper. Pekne. V dalším zápase 4. kola narazil tým Liverpool na loňské mistry Namlsané cukráře. Liverpool jako nováček soutěže mohl pouze překvapit. Obhajcovia titulu Namlsaní cukrári si poradili aj s ďalším týmom v tabuľke. Nad FC Liverpool vyhrali s prehľadom 2-5, a to aj napriek nepriaznivému počasiu. No, původně jsme mysleli, že se nám bude hrát dobře, protože na tom písku, když to trošku namokne, tak to neklouže tolik tady v těch tarfách, ale nakonec jste sami viděli, že to byla hrůza z naší strany, kde jsme obhájili si titulu, a nováčky si myslím, že jsme měli určitě souknout víc, sami jste viděli, kolik jsme měli šancí, a byla to hrůza z naší strany. Novou akvizíciou v drese Namlsaných cukrárov je Tomáš Prokeš, autor 4 gólov. Odešel nám nejlepší střelec, což asi bude trošku rána. Ale zase jsme teďka podepsali nováčka, který tady byl dneska poprvé, Tomáš Prokeš, který reprezentuje Brno v Malé Kopané. Pre Muni TV Pavel Golasovský a Michal Kuper. Na závěr zde pro vás máme nachystané přehledné tabulky všech 3 skupin po 4. kole. Skupině A vévodí tým FSPS. Druhé místo okupují Namlsaní cukráři, nicméně cukráři doposud odehrali 3 zápasy. Za zmínku stojí fakt, že skupina A má o jeden tým navíc. Skupina B je prozatím velmi vyrovnaná. Tým CF Derniera je na první příčce, ale má za sebou 2 soupeře, kteří mají zápas k dobru. No a ve skupině C je to poměrně jasně dáno. Do Invincibles beze ztráty bodu a se 20 vstřelenými brankami můžou další kolo zůstat doma a zpříjemnit si pohodový večer sledováním ulice. Pokud máte zájem o pravidelné příspěvky a kompletní výsledkový servis, navštivte webovou stránku www.univerzitniliga.cz.
www.sportovec.cz. To je ode mě pro dnešek vše, děkuji za vaši pozornost a uvidíme se příští měsíc u dalšího fotbalového magazínu.